kapela se jmenuje Good Vibes. Jsme hrozně dobrý. Co to znamená Good Vibes? To znamená... To nic neznamená. Něco s Bohem. A jsme na to jistí, tak aby si to lidi vyložili, jak to je. Jo, dobrý. Kdyby někdo chtěl ještě něco říct. To teda, tak to je asi, no. To bych... Všeho, co každý z nás poslouchá, jo? Nějak to nehrotíme. Každý do té muziky přidává něco svýho. A to si myslím, že na tom jako nejdůležitější. Že se snažíme být prostě svý, nemáme žádný vzory nebo tak, nic takového neexistuje, protože bychom se asi pohádali, který vzor by měl být ten hlavní, jo? Každý poslouchá něco úplně jiného. Je to hodně, oblivuje hodně a o to je to myslím lepší. Ale myslím, že to vychází z toho punk rocku, ne? Asi tak nějak a, celý. To no. Muziky, a ze srdíčka hlavně. Ze srdíčka, jen to srdíčka. Soutěž pro nás znamená to, že si zahrajeme krásný koncert v Rokáči. A nějak víc jsme o tom nepřemýšleli. 3 dokonce koncerty, jo, pozor na věc. Což je. A jako samozřejmě je to určitá příležitost, že si nás někdo může všimnout nebo tak, ale nějak víc jsme o tom asi nepřemýšleli, jako odrazový můstek. Myslím, že odrazový můstek by měl být úplně někde jinde, než v nějakých takových soutěžích. Já myslím, že spíš cena je lákavá, jako, takže. To je hodně lákavá. Takže asi proto. Si věříme. No, jsme rádi, ale asi je to zatím ve hvězda. No ale ta soutěž. Budeme asi nahrávat jeden z našich songů, tak po různu, po kámoších, po zkušebně a tak. A prostě budeme přidávat písničky, pak budeme hrát na sedmičce nejspíš a ve vagónu tady. No, a taky bychom si rádi zahráli mimo Prahu někdy. To je hlavní, chcem vjet za Prahu. Někam no.